Lily Edwards chce dokázat, že její vztah je pořád žhavý, a tak přidala na Instagram fotku, kde se líbá se svým přítelem, fotbalistou Alexem, u Eiffelovky. Větší klišé byste asi hledali těžko. Liam Payne už dokončuje natáčení první sólové desky. Na té pracuje s producenty v Los Angeles, zatímco doma v Anglii má těhotnou přítelkyni Cheryl. Té slíbil, že desku dokončí dřív, než se jim narodí první miminko. Takže deska musí být hotová už za pár měsíců. Taylor Swift už letos na pódiu neuvidíme, bere si totiž pauzu. Prý chce zase po 10 letech žít chvíli normální život. Šušká se ale, že možná tajně pracuje na nové desce. A Justin Bieber je zpátky na Instagramu. 6 měsíců to bez něj vydržel. Aktuálně ho sleduje přes 77 milionů fanoušků. A Justin se dal motto: pomozte změnit svět.